Já vás všechny ještě jednou zdravím. Moje téma, který jsem si tady přinesl, se týká kompilovaných programovacích jazyků s nějakým důrazem na Rust, kterýmu se teďka věnuju, ale k tomu se postupně dopracujem. Co mě tady v tuhle chvíli zajímá za jazyky, se kterými jazyky já tady přicházím do té diskuze. Jsou to jazyky, které splňují nějaké určité vlastnosti, jsou to low-level jazyky a teďka vy si můžete představit pod tím pojmem jakby různé věci. Jo, takže bych to ještě trošičku dospecifikoval, protože vy si můžete pod low-level představovat věci v assembleru, který budete programovat pro každý ten hardware samostatně. To je vlastně jakoby ta úroveň, který já se ještě vyhybám. Jdu ideálně o kousíček výš na úroveň víceméně toho C-čka, o kterém se taky budu zmiňovat, kde už máte nějakou formu, nějakou míru portability. Ve své době teda vlastně to bylo důvodem pro vznik toho C-čka. Dneska samozřejmě tím, že se tady schází spousta lidí, kteří dělají Javu, už jsme se o tom bavili, tak můžete mít jakoby trošičku vyšší očekávání, než to C-čko splňuje. Nicméně v rámci toho low level se vracíme zpátky hezky na začátek. Co tedy očekávám od těch low level jazyků v tom smyslu, o kterém tady chci mluvit? Očekávám, že budu mít víceméně absolutní kontrolu nad používáním paměti. Na druhou stranu nemusí to být a není to u žádného z těch jazyků nutně tak, že bych musel tu kontrolu plně využívat. Jo, je tam otázka potom nějaký abstrakce, pobavíme se o tom ještě, kdy já můžu chtít mít ty věci snadný, můžu chtít snadno naprogramovat jednoduchou aplikaci a nemusím za všech okolností chtít tu kontrolu nad tou pamětí uplatňovat. Podobná věc, která si myslím, že tady trošku zarezonuje, je to založení toho kódu na nějakých instrukcích, příkazech, imperativním programování, což je vlastně jako velmi typický pro ten low level, protože dělat low level pro jakoby CPUčka, ideálně ještě multicore nějaký systémy nebo multiprocesorový systémy na bázi funkcionálního programování. Můžete mě zkusit vyvíst omylu, jestli tam něco na to máte. Nicméně typicky tam dostanete se k tomu, že budete potřebovat nějakou aspoň garbage collection, aby vám to všechno hezky fungovalo. Takže, jak říkám, všechno, co tady řeknu, je nějaké zobecnění, které je otevřené další diskuzi. Ne všechna diskuze se nám teda vejde tady přímo do toho času té přednášky. Další věc, kterou tam ještě zmíněnou vedle toho garbage collection, je nějaké plánování, protože jestli jste narazili mezi těmi kompilovanými jazyky třeba na Go, tak jste mohli narazit na to, že Go si umí ten kód vnitřně samoplánovat. A proč to dávám dohromady? Ten důvod je, protože to má relativně podobné důsledky pro ten software, který vy potom máte v té kompilované formě. Ve chvíli, kdy potřebujete garbage collection, ve chvíli, kdy potřebujete plánování korutin, cokoliv tady z té oblasti, jo, jsou tam nějaké další věci, které můžete chtít, ale tohle jsou takový jako který potkáte hned, tak vede k tomu, že vy potřebujete, aby tam běžela nějaká runtime, která rozhoduje o tom, kdy poběží váš kód a kdy poběží nějaká třeba rutina, která pohání ten scheduler, anebo která řeší úklid té paměti. Jo, to znamená, pokud zase chcete mít plnou kontrolu nad tím během programu, v podstatě tohle je věc, který se chcete zbavit. Jo, chcete tam nemít ten scheduler, nemít tam garbage collection a říct si přesně, co vlastně od toho CPUčka vyžadujete. Jedna z věcí, který ještě dost často v tom low level očekáváte, je to, že můžete ten kód napsat pro ten hardware a ne pro operační systém. Takže typicky ještě od těch jazyků očekávám, že jestliže mají nějakou standardní knihovnu, jestliže jsou nějakým způsobem vázaný nějakou vrstvou na operační systém, tak já můžu tuhle vrstvu nevyužít. Ve všech těch jazycích, o kterých se tady budeme bavit, tak je to nějaká standardní knihovna, která se dá buď celá zahodit, nebo se dá vlastně využít z ní jenom ta část, která je v tomhle tom natolik obecná, že může i na nějakém bare metal embedded řešení se dál používat. Máme tam
Ještě jednu věc, teda, že vytváříme binárky, to taky se tady vztahuje hodně k tomu, že vlastně nevyžadujeme žádný interpret, žádnou virtual machine a chceme být schopni i vytvořit binárku, která buď třeba bude tu virtual machine pohánět, jo, bude tím základem, tím stavebním blokem na té spodní vrstvě, a nebo teda poběží i celý ten software v rámci nějakého jazyka, který už nepotřebuje interpretovat žádný bytecode. Tady možná nejzajímavější na tom bude ten výčet těch jazyků, protože já jsem si tady vybral jenom tuhle tu trojici. Jo, myslím, že klidně mi do toho můžete i teďka vstoupit, jestli vás napadá, co byste tam ještě zařadili za další jazyky. Takhle s těma požadavkama, co jsem řekl. Možná jazyk, mohl by tam být. Ještě nějaký? Dčko? Pardon? Nevím. Možná Smalltalk, nevím. OK. Objective-C. Swift by to mohl přijít. Určitě. Jo, takže když si vezmete, tak v podstatě, co z toho bych do toho seznamu připsal, kdybych se chtěl bavit jenom o jazycích, který tak nějak jsou jako známý, výrazně používaný. Dčko asi ne, že jo, v tuhle chvíli. Ten ZIK nebo CIK, ten možná. Swift, ten by asi tuhle podmínku splňoval v rámci nějaké své domény. Jo, takže jako ten repertoár vidíte, že je relativně omezený. Když si vezmeme třeba tady z těch jazyků, tak v podstatě, kdybychom chtěli aspoň ten ZIK a Swift někam zařadit, tak Swift bychom řadili někam blízko k tomu Rustu. ZIK asi blíž k tomu Cčku, že? Jo. Tady si můžete potom vybrat, jestli vás vlastně zajímá nejvíc, nebo jaký ten atribut vás nejvíc zajímá. Cčko mají rádi jaký lidi? Starý. A důvod, ta jedna věc, kvůli který mají lidi rádi Cčko. Je to jednoduchý, jo? Ten jazyk jako takovej není rozsáhlej. Jo? Nic moc neumí, což je zároveň ten důvod, proč ho lidi nemají rádi. Jo? Jo, C++, kdybyste věděli, proč lidi mají rádi C++. Určitě. Tak templatey se dají hezky zoptimalizovat. OK. Co se děje? Jo. To jsem ani neviděl. Jo, a kdybyste teda řekli, proč Rust? Ja, takže na závěr, co můžeme vlastně od těch jazyků v tuhle chvíli chtít, tak jeden z těch důvodů, proč třeba já sahnu po Rustu, je to věc, která mě zajímá, zabývám se s ní do té míry, že nějakým způsobem se snažím trošičku udržovat tu komunitu, třeba pražskou v tuhle chvíli, co 2 měsíce máme meetup na Matfizu, takže kdybyste se chtěli přijít podívat, tak je skutečně ta vrstva toho, že já nepotřebuju až tak moc nějaký speciální nástroj na statickou analýzu, abych doufal, že se mně podaří ten software udělat bezpečný ve smyslu safety, ve smyslu, že tam nejsou nějaké jako chyby, kdy se začne rozsypávat ten datový model, což má důsledky i do security, ale já se to tím zabývám spíše z té stránky safety. No a místo toho doufání
Mám tam nějakou garanci v tom datovém modelu, kde já dokážu v Rustu, aniž bych šel do toho high level, kde vy to samozřejmě dávno umíte v rámci těch high level jazyků, a aniž bych tam šel, tak já dokážu tam mít garance, že tam nemám nějaký typy paměťových problémů, a to platí i pro programování ve vláknech. Jo, takže to je třeba jako důvod k tomu Rustu. Když bych se vrátil, vlastně to C++ zůstalo nezodpovězený, tam je tou historií toho jazyka je vlastně obrovská flexibilita, za kterou se platí komplexitou toho jazyka. Jo, takže můžete tady se na ty věci dívat z té stránky, že vlastně Rust vás strašně moc přibližuje produktivitou třeba k nějakému Pythonu. Jednoduchostí se nedostává k tomu C-čku, o kterém jsme se bavili, ale snaží se jako tu komplexitu držet v rozumných mezích. C++, když se podíváte na nový standardy a na to, co ta komise dělá, tak ty vlastně chtějí vždycky umět všechno. Ta komplexita narůstá. Dotazy? Výborná. Výborná otázka. Vezmu to i ze strany toho kernelu. Pro Rust tuhle tu chvíli strašně moc dělají takové ty zprávy typu používá se na Linuxu, propaguje to Microsoft a tady to je jako ten hype okolo toho. Kolikrát to pomáhá víc než to reální nasazení. Co se týče těch nejmenších mikrokontrolerů, na to jsem se příliš nedíval, ale postupuje to. A není tam jakoby žádná zásadní překážka, proč by to nemělo jít. To znamená tam, kde očekáváte, že si poradíte s C++, tak výkonově i paměťově si poradíte i s tím Rustem, byť to na první pohled nemusíte vidět, protože to výchozí nastavení toho kompilátoru vám vytváří veliký binárky, ale je to jenom potom věc té konfigurace. Řeší se to na ESPčku v Brně, v Espressivu, řeší se vlastně teďka hodně v Německu, se řeší do celého průmyslu, jakým způsobem ten Rust zapojovat. Je to něco, co je opravdu jako horká záležitost třeba i letošního roku. Já to znám, pokud se chcete ptát na nějakou jako zavedenost toho jazyka v Embedded, tak spíš ještě ne. Pokud se chcete ptát na ty možnosti, jako zkoušet to, hrát se s tím, tak určitě letos ano. V kontextu těch programovacích jazyků ne tak úplně, protože je to jenom vlastně jedna z výkonových metrik, ale na co se ptáš konkrétně, kvůli čemu? Tak to je taky krásný. Ale tak předpokládám, že kdo tohle to bude dělat s C++, bude to dělat i s Rustem, i s C-čkem. Jo, to můžu dát. Konec.